Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Murrayho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dostiž úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho v překladu Jany Ogrodské a Ivo Žezníčka, Příliš mnoho dobra. Sedmá část Bilance federálního úsilí Johnsonovy programy pracovního výcviku začínaly v podstatě od nuly. Od začátku druhé světové války až do Kennedyho nástupu do prezidentského úřadu se federální vláda v záležitostech práce nijak neangažovala. Když přišlo na hledání práce, chudí a nezaměstnaní se většinou protloukali sami. Jediným zdrojem pomoci byly soukromé zprostředkovatelny a izolované programy na úrovni jednotlivých států. V 60. letech obnovil John Kennedy federální spoluodpovědnost za zaměstnanost. Roku 1961 byl přijat zákon o obnově oblastního rozvoje, ve zkratce ARA a roku 1962 Zákon o rozvoji a výcviku pracovních sil ve zkratce MDTA. Zatímco ARA se týkal pouze úzce vyjmenovaných kritizovaných oblastí, účelem MDTA byla rekvalifikace zaměstnanců, kteří přišli o své původní místo, nikoli tedy pomoc chronicky nezaměstnaným širším snahám o pomoc lidem s nevýhodněným na trhu pracovních příležitostí měl otevřít cestu až první návrh zákona v rámci boje s chudobou. V letech 1964 až 70 se programy soustředily na kvalifikační výcvik. Nejznámější z nich byly snad pracovní sbory, avšak svou velikostí je záhy předčili další programy, rozrůstající se po celý zbytek tohoto desetiletí, z níž uveďme alespoň operaci hlavní proud, nové bariéry a pracovní příležitosti v obchodním sektoru. Některé programy nenabízely kvalifikační výcvik jako takový, jejich obecným úkolem byla socializace a prevence kriminality mládeže. Nejrozsáhlejším z takových počinů byl sbor mladých ze sousedství, takzvaná káť na dozrávání, jak říká Sar Díky níž se mohlo mladým lidem pomoci bez újmy překonat kritické přechodové období. Do roku 1969 již nejméně 17 programů realizovalo více než 10 000 konkrétních projektů různé velikosti a záběru. V roce 1971 došlo ke změně důrazu, Zákon o nouzovém zaměstnání přenesl pozornost od kvalifikačního výcviku na proticyklistkou zaměstnanost. Programy pracovního výcviku pokračovaly, vedle nich však fungovaly nové a rozšířené programy, jejíž hlavní účel byl prostčí poskytnout práci s nevýhodněným lidem, přičemž důraz se kladl na mladé. Rozmanitým vládním úřadům a ministerstvům zúčastněných na celkovém úsilí v oblasti práce a výcviku přinesly jednotné administrativní zastřešení Všeobecný zákon o zaměstnanosti a pracovním výcviku z roku 1973. Ve vrcholném období dosáhl roční rozpočet CETA výše než 10,6 miliardy dolarů. Kapitola 6. Mzdy a povolání. Zatímco počet mladých černých lidí, kteří buď stáli mimo trh práce nebo byli nezaměstnaní, rostl, ekonomický handicap daný příslušností k černé rase slábl. Trendy 60. let byly v tomto ohledu vůbec paradoxní. Zatímco na jedné straně neustále přibývalo černochů, kteří, jak se zdálo, rezignovali na jakýkoliv úspěch v tomto světě, Jiní černoši na druhé straně dokládali, že uspět lze. V období od roku 1950 do roku 1980 došlo k významnému pokroku. Rozdíly mezi povoláními a také mzdami černochů a bělochů se začaly zmenšovat. Část historie, kterou se chystáme proskoumat, není sice bezvýhradným vítězstvím, je však rozhodně pozitivní. Úspěchy v oblasti povolání Jednou z nejodmyslitelných součástí amerického snu je postup po pracovním žebříčku. Od nekvalifikovaného nádeníka ke kvalifikovanému dělníkovi, od modrého límečku k bílému, od bílého límečku k vedoucímu pracovníkovi, ne v životě člověka samotného, tedy alespoň v životě jeho dětí. Podpořit takovou mobilitu bylo jedním z hlavních záměrů afirmativní akce a předpisů nařizujících rovný přístup ke všem povoláním. Bylo zjištěno, že mnohým černochům a příslušníkům jiných menšin jsou upřeny příležitosti, na které jim jejich schopnosti a kvalifikace dávaly nárok, a věřilo se, že správná politika by mohla některé ze zavřených dveří otevřít. Abychom získali představu o tom, o jaký pokrok šlo, podívejme se nejdříve na porovnání v obecné kategorii bílých límečků. Na obrázku 6.1 vidíme specifikaci podle rasové příslušnosti pro období od roku 1959 do roku 1980. V těchto letech se podařilo povolání v kategorii bílých límečků získat velmi vysokému počtu černochů. Spouhých pouhých 14% zaměstnaných Černochů v roce 1959 se dostali na 39% v roce 1980. Významnou měrou se také snížil celkový schodek vůči Bělochům. V roce 1959 byl v kategorii bílých límečků poměr Bělochů k Černochům 3,2 k 1. Do roku 1980 se snížil na 1,4 k 1. Jestliže v roce 1980 nosil do práce bílé límečky pět bělochů z deseti, chodili v bílých límečcích do práce také čtyři z deseti černochů, což představuje oproti 50. létům, kdy černá třída bílých límečků v podstatě neexistovala, mnohonásobné zvýšení. Tohoto pokroku bylo dosaženo zejména ve dvou kategoriích odborných a technických pracovníků a úředníků. Zisky ve sféře řídících funkcí byly také poměrně vysoké, ale absolutní počet černochů pracující v takových funkcích zůstával na nízké úrovni 5,2% v roce 1980 a schodek mezi bílými a černými nepřestával být velmi vysoký 5,2% zaměstnaných černochů vedle 12,0% zaměstnaných bělochům. Z podrobnějších rozborů víme, že v 70. letech se tento pokrok odehrával z větší části v méně prestižních povoláních v rámci každé kategorie. V kategorii odborných a technických povolání bylo přijato černých pracovníků zejména v takových profesích, jako je ošetřovatelství, technické obory a poradenské služby, ne tedy mezi lékaři, inženýry a ekonomy. Nové příslušníky kategorie řídících pracovníků z řad černožských zaměstnanců bylo pak možno najít spíše ve vedoucích funkcích v menších firmách a v sektoru služeb než v divizích významných korporací. Dalším faktorem, který komplikuje jednoduché závěr, je skutečnost, že na zvyšování účasti Černochů v povolání kategorie bílých límečků se velkou měrou podílala vládou vytvořená pracovní místa. Michael Brown a Stephen Erie dospěli na základě své analýzy k závěru, že v letech 1960 až 1976 představovala asi 55% nárůstu počtu Černochů v odborných, řídících a technických profesí místa ve veřejném sektoru, a že přibližně polovinu z tohoto nárůstu tvořila zaměstnání v rámci sociálních programů. Jelikož většina financí určených v tvorbě takových míst byla vydána až na konci tohoto období, graf uplatnění černožských zaměstnanců v odborných povoláních v soukromém sektoru vykazuje pro 50. léta a počátek 60. let téměř stejnou zestupnou tendenci, jakou můžeme pozorovat na obrázku 6.1. Od poloviny 60. let byl však postup v soukromém sektoru mnohem pomalejší a vlastně nepatrný. Černoši nebyli integrováni do osnovy amerického hospodářství do té míry, na jakou by mohly tyto trendy ukazovat. Navzdory uvedeným výhradám byl celý tento vývoj jinak na nejvýš pozitivní. Černoši, kteří se snažili získat práci v profesích, které byly původně hájemstvím bělochů, se setkávali se stále větším úspěchem, zejména pak po roce 1960. Příjem osob pracujících na plný úvazek Zaměstnaným černochům se také podařilo významně pokročit v boji proti mzdové diskriminaci. O celkové situaci mužů vypovídá obrázek 6.2. Křivka ukazuje medián příjmu mužů pracujících celoročně na plný úvazek, přepočítaný na dolary roku 1980. Křivka příjmu černých pracujících zhruba kopírovala křivku příjmů pracujících bělochů. Rozdíl mezi nimi se po celé toto období pohyboval kolem 5000 dolarů z roku 1980. Poměr příjmu černochů k příjmu bělochů se však vyvíjel příznivě. V roce 1955 představoval rozdíl mezi mzdami Černochů a Bělochů 5271 dolarů, typický pracující černý muž vydělával pouze 61% mzdy pracujícího Bělocha. V roce 1980 činil tento rozdíl 4993 dolarů, Počítal se však z mnohem vyššího reálného základu, takže černý pracující vydělával už 75 z bílého. To představovalo významné zlepšení, jak prakticky, tak statisticky. O rasových nerovnostech nám toho tyto údaje moc neřeknou. Ano, černoši získali, víme ale také, že se zlepšila struktura zaměstnání černochů kteří začaly zastávat místa původně vyhrazená jen pro bílé. Příjem černochů tak mohl vzhledem k příjmu bělochů stoupnout a přitom být i nadále odrazem situace, kdy za stejnou práci dostávali nižší plat. Chceme-li dospět k nějakým závěrům o mzdových rozdílech mezi bělochy a černochy, nevystačíme s jednoduchými trendy. Musíme proskoumat podrobnější analýzy, Využívající speciální databázy a podrobnějších souborů zveřejněných dat. Teprve potom můžeme vyslovit nějaké závěry o tom, jak je tomu s výdobytky černých pracujících v příjmové oblasti a struktuře povolání. Začněme jistým ze všeobecněním. Odborníci se dnes obecně shodují v tom, že pokrok v dosahování příjmové parity je reálný a vysoký u té černožské skupiny, jejíž příslušníci získali jisté vzdělání a zůstali součástí pracovní síly. Na vrcholu žebříčku se diskrepance mezi Černochy a Bělochy zúžila na několik málo procent. V roce 1980 vydělávali černí muži pracující v odborných a technických povoláních 86% platu svých bílých kolegů. Černé ženy vydělávaly 98% příjmu bělošek. Vezmeme-li v úvahu další faktory, rozdíly v kvalitě vzdělání, délce praxe a tak dále, mohli bychom snad dospět k závěru, že v případě této konkrétní podskupiny už rasová nerovnost prakticky vymizela. Richard Freeman, ekonom z Harvardské univerzity, tvrdí, že z podrobného šetření národního longitudinálního průzkumu vyplývá, že profesní pozice mladých černých mužů vstupujících na tech práce po roce 1964 je v zásadě stejná jako u mladých bělochů s podobným zázemím. Pro tento závěr hovoří také průzkum generačních změn ve struktuře povolání z roku 1973. Příslušníci černé elity, vstupující na těch pracovních příležitostí, dosáhli stavu velmi blízkého paritě. Došlo tedy k významné změně. V minulosti byli vysokoškolsky vzdělaní černoši relativně více diskriminovaní než černoši s nižším vzděláním. Ve statistikách se to projevovalo jako schodek mezi příjmy černochů a bělochů, který se zvyšoval se stoupající úrovní vzdělání. Diskriminace černé intelektuální elity vyplývala na povrch i v takových kuriozitách, jakou byla například Darbanova střední škola ve Washingtonu D.C., jejíž profesorský sbor měl ve 30. a 40. letech Mezi sebou údajně nejvyšší procento lidí s titulem PHD ze všech středních škol v zemi. Černochů s tímto titulem, kterým byla odepřena možnost působit na univerzitách pro bílé. Tato podivná forma diskriminace na ruby, čím kvalifikovanější a vzdělanější jste, tím více vás budeme diskriminovat, údajně existovala až do konce 60. let. Analytikové neustále zjišťovali, že statisticky vzato nebyli společensky a ekonomicky úspěšní černí rodiče schopni přenést tento úspěch na své děti ve stejné míře, v jaké se to dařilo v bílých rodinách. Z jejich rozborů i nadále plynulo také to, že řečeno jazykem ekonomů, návratnost investic do vzdělání je v případě černochů nižší. Christopher Jenks a jeho kolegové ještě v roce 1972, kdy vydali svou knihu Inerguality, uváděli údaje z roku 1961 dokládající, že zaměstnavatelé platili relativně nevzdělaným černochům vykonávajícím nekvalifikovanou nebo jen částečně kvalifikovanou práci asi o 25% méně než jejich bílým kolegům na podobných místech kdežto černochům s průměrnou úrovní vzdělání ve středně náročných povoláních platili asi o 35% méně než bylochů s obdobným vzděláním. Černoši na vysoce kvalifikovaných místech a v řídících funkcích byli pravděpodobně diskriminováni ještě více. Autoři vyslovili, tak jako řada jiných, hypotézu, že jedním z důvodů, proč černoši zůstali na dolních příčkách žebříčku, byla skutečnost, že vzestup po něm se setkával s tak nízkým finančním ohodnocením. Co změnilo toto pesimistické hodnocení? Především naše chápání skutečného významu dat. I když mohlo být pravda, že všichni černoši s průměrnou úrovní vzdělání podle Jenksových údajů z roku 1961 vydělávali o 35% méně než všichni běloši s průměrnou úrovní vzdělání, pořád to ještě neznamenalo, že o o něch 35% méně vydělávali černoši, kteří právě vstupovali na trh pracovních příležitostí. Jeli li vzat v úvahu tento faktor, obraz se zcela změní. V roce 1973 vyšel průkopnický článek Finise Velše, Jež dokládal, že v 50. letech se výnosnost vzdělání pro Černochy a Bělochy vyrovnala a že počátkem 60. let Černoši v tomto ukazateli Bělochy výrazně předstihli. Údaje, které schromáždili, šlo o vzorek 28 552 osob mužského pohlaví ve věku 14 až 70 let pro průzkum ekonomických příležitostí podali následující obraz. Tabulka uvádí následující data. Rok vstupu na tech pracovní síly a procentní nárůst mest na každý další rok věnovaný vzdělávání. Nejprve Černoši, potom Běloši. Takže rok vstupu nejprve 1934 až 1946

1959 až 1962 14,2% Černoši a 10,6% Běloši. Rok 1963 až 1965 Černoši 23%, Běloši 14%. V jistém okamžiku mezi roky 1959 a 62 Našli černoši pro svou pracovní sílu poptávku, která jim nabízela vyšší procentní nárůst mest na jednotku vzdělání než bělochům. V roce 1965 byl tento nárůst u černochů o více než polovinu vyšší než u bělochů. To byla nevyhnutelná etapa, mělo-li se pokročit v odstraňování mzdových rozdílů zešlých z dřívější diskriminace. Druhou skupinou, která zaznamenala největší pokrok, byly černé ženy. Nejen elita s vysokou úrovní vzdělání, ale také ženy v širokém spektru povolání. Černé ženy pracující v povoláních mimo zemědělství do roku 1980 v podstatě setřely rasovou diskrepanci, to znamená, že vzhledem k výdělkům bílých mužů nebyly již nadále finančně podhodnocovány o nic víc než bílé ženy. Od řídicích funkcí 106 mzdy bílých až po pomocnice v domácnosti 141 mzdy bílých. Vydělávaly černé ženy v roce 1980 v průměru stejně jako jejich bílé kolegyně. Ze všech nezemědělských kategorií byla relativní mzda černých žen vzhledem ke mzdám bílých žen v nejnižší kategorii dělnic v modrých límečcích kde činil tento poměr 94,3 100. V zemědělství dosahoval jen 81,4 kůstu. Problémy spojené se mzdami a možnostmi pracovního postupu zůstávají. Někteří autoři, například Edward Lezer, jsou toho názoru, že nic netušící černoši směňují vyšší počáteční mzdovou úroveň, za ploší růstový profil výdělků v pozdější kariéře. Programy v rámci afirmativní akce podle Lejzra omezovaly možnost diskriminace v oblasti mest a tak si to zaměstnavatelé vynahrazují na té důležité složce výdělků, která je hůře sledovatelná a u níž mají volnější pole působnosti, která je vázána na zaškolení na pracovišti a profesní postup. Lézr neskoumá, jaké důvody vedou zaměstnavatele k takovému chování. Nejnovější studie naznačují, že prostá rasová diskriminace tu mnoho nevysvětluje. Je ale i řada jiných možností, jak vysvětlit, proč černoši s vysokou úrovní vzdělání začínají s vynikajícími platy, dokonce snad vyššími než jejich bílí kolegové, a potom dále ve své kariéře nepostupují. Někdy mají černí pracovníci sloužit jako pouhé symboly. Jsou uvedeni do viditelné pozice a v ní ponecháni. Někdy je tento fenomén složitější. Například v profesi, kterou znám nejlépe, je pro mladého černocha sociálního vědce nesmírně těžké, pokud mu není jedno, kolik peněz bude dostávat, postupovat po normálním profesním žebříčku. Je přijat, v tomto příkladě, za člena vědeckého kolektivu služebně starších kolegů v rámci výzkumného grantu, který musí mít ve svém týmu Černocha na takovéto pozici buď proto, že si to přeje poskytovatel grantu, nebo kvůli tématu výzkumu. Čerstvý uživatel titulu PhD z nějaké špičkové školy dostane mnohem vyšší plat, než jaký by si mohl vydělat jako asistent. Dobře školených černých sociologů je zkrátka málo. Vzhledem k tomu, jakou roli má v celém projektu hrát, se po něm nechce, aby připravoval dotazníky, potýkal se z výstupy z počítače nebo dokonce psal první koncepty analýz. Dostane lidi, kteří to všechno udělají za něj. Není nucen odsloužit si svá učňovská léta a nemá-li výjimečné odhodlání, Zůstane navždy Černochem s doktorátem ze sociologie a nikdy nevyzraje v sociologa. Podobný příběh z kryté slepé uličky by mohli vyprávět černí inženýři, právníci a odborníci všeho druhu. Jak zjistil Lézer, Černoch v takové pozici je zkrácen na zaškolování na pracovišti a nakonec zůstane vzadu za svými bílými kolegy kteří po profesním žebříčku postupují sice pomaleji, za to se však dostanou výše. Ať už je důvodem pouhá symbolická funkce černochů v takových pozicích, nebo jde o důvody složitější, výsledek je týž. Mzdový strop v průběhu kariéry. Tento problém však nijak nesnižuje význam celkových úspěchů, jich se černochům podařilo dosáhnout na trhu práce. Většina lidí nebude pochybovat o tom, že dnešní situace černého sociologa, tak jak se mi právě vylíčil, je lepší než před 30 lety, kdy si černí lidé se stejným vzděláním museli v důsledku nedostatku jiných příležitostí ve světě bílých hledat práci na středních školách. Jakákoliv nabídka práce, byť i z nesprávných důvodů, je pořád nesrovnatelně lepší než žádná. Profesní indikátory celkem za to ukazují na to, že v černé komunitě dochází k rozštěpení, jež uvidíme také při posuzování jiných neekonomických ukazatelů. Nasadíme-li si na oči klapky, které zuží pohled na zaměstnané osoby, potom černoši od roku 1960 do roku 1980 po určitých stránkách pokročili kupředu, někdy dokonce velmi významně. Víme ale také, že ve stejném období došlo u černožské populace k velkému snížení účasti na pracovní síle a, zvláště v 70. letech, k nárůstu nezaměstnanosti. Výsledkem je, slovy Martina Kilsna, proces rozevírání, kdy velká část černé populace, podle Kilsnova hrubého odhadu asi 60%, Účinně využívá prostředků bílé střední třídy, aby se posunula výše a druhá velká část se potápí v mezigenerační chudobě. Zjištěné údaje poskytují také protilátku proti zbytečně pesimistickému názoru na ekonomický pokrok Černochů. Po dlouhá léta předcházející období, které zde zkoumáme, Čekal na černochy, kteří se pokusili dosáhnout prosperity metodou střední třídy, tedy vzděláním, trest v podobě větší diskriminace. 50. léta přinesla klíčovou změnu v tom vztahu, neboť návratnost investic do vzdělání začala být u černochů vyšší než u bělochů. Základy pro eliminaci příjmových nerovností mezi černými a bílými s podobnými předpoklady byly položeny. Odměny za dosažené vzdělání jsou však zrcadlovým obrazem postihů za nízkou úroveň vzdělání. Hlavní podíl na růstu míry nezaměstnanosti a poklesu UPS neměli ani černí elektroinženýři, ani vyučení černí řemeslníci. A dokonce ani odborně nekvalifikovaná mládež se solidním středoškolským vzděláním. Většinou šlo o lidi vyřazené z trhu práce, jakési bezdomovce ve světě práce, osoby bez vzdělání, bez novedností, které by se daly na trhu pracovních příležitostí využít. Aby se člověk mohl těšit vyšší návratnosti investic do vzdělání, musí nejdříve nějakého vzdělání dosáhnout, a v 60. a 70. letech se zdálo, že se o to snaží stále menší počet lidí. Právě k tomu obrátíme pozornost v následující kapitole: Bilance federálního úsilí. Základní legislativou byla hlava 7 Zákona o občanských právech z roku 1964. Již byla všem zaměstnavatelům a zprostředkovatelnám práce a odborným organizacím působících v činnostech souvisujících s obchodem zakázána diskriminace při přijímání pracovníků do práce, jejich profesním postupu, propouštění, přeřazování, odborném výcviku a odměňování. Roku 1972 přibyl k zákonu doplněk, který rozšířil jeho platnost na veškeré podnikatelské aktivity zaměstnávající více než 15 pracovníků a na zaměstnance státní a místní zprávy a vzdělávacích institucí. Původním cílem bylo dát každému rovnou příležitost k práci. Afirmativní akce, která se měla stát jednou z nejvíce napadaných odkazů velké společnosti, posunula tento cíl o krok dál. Znevýhodnění měli dostat o něco víc než spravedlivou a rovnou šanci. Měla jim být podána také pomocná ruka. Obhájci afirmativní akce v tom viděli rozumnou a správnou odpověď na staletí vykořišťování, její kritikové však rasovou diskriminaci na ruby. Afirmativní akce byla zahájena v září 1965 podepsáním vládního nařízení. 11 246, podle kterého museli firmy ucházející se o federální zakázky a ostatní subjekty, které dostávaly prostředky z vládních zdrojů, učinit konkrétní opatření pro zvýšení počtu přijatých černochů a příslušníků jiných menšin. K těmto opatřením na pomoc diskriminovaným jedincům hledajícím si práci se připojili jiné, netak známé programy na pomoc podnikatelům z řad menšin. Článek 8a Zákona o drobném podnikání například nařídil, aby byla jistá část všech vládních kontraktů vyhrazena firmám vlastněným příslušníky menšin. Takové kontrakty známé jako menšinové kvóty měly povzbudit zakládání a fungování podniků, jejichž majiteli byly znevýhodněné osoby. Účinek těchto snah se dostavil později, než by se mohlo z doslovného znění těchto zákonů zdát. K prvnímu anulování smlouvy v důsledku nevyhovění vládnímu nařízení 11246 došlo například v roce 1971, tedy šest let po jeho podepsání. Komise pro rovné pracovní příležitosti, ustavená zákonem z roku 1964, Neměla až do roku 1972 žádnou prováděcí pravomoc. Donucovací prostředky začaly realizaci afirmativní akce a nařízení o rovné pracovní příležitosti pomáhat až koncem 60. let, kdy se EEOC, vystupující jako v překladu přítel soudu, v občanskoprávních sporech podařilo dosáhnout několika úspěchů když soud přijal její interpretaci zákona. V letech 1968 a 69 rozhodly soudy v neprospěch systému služebního věku, v jeho důsledku přetrvávala rasová diskriminace v pracovním postupu a jistotě zaměstnání. V roce 1970 federální soud rozhodl, že specifické cíle a rozvrhy, tedy přijímání do práce, Jakési kvóty, i když slovo kvóta v rozhodnutí nepadlo, nejsou ničím jiným než prostředkem plnění závazku afirmativní akce plynoucí z vládního nařízení 11246. K hlavnímu sporu došlo v roce 1971 v podobě kauzy Greeks vs. Duke Power. Může zaměstnavatel požadovat minimální předpoklady pro výkon práce, například středoškolský diplom? Nejvyšší soud jednomyslně rozhodl, že ne, pokud nelze prokázat, že splnění takových předpokladů významně souvisí s úspěšným výkonem práce. I když byla praxe přijímání do zaměstnání po formální stránce spravedlivá, a i když nebylo žádného záměru diskriminovat, byla nezákonná, jestliže, podle výroku soudu, ve vztahu k menšinovým skupinám fungovala jako vestavěná zábrana. Kongres, prohlásil soud, uvalil na zaměstnavatele břímě důkazu, že daný požadavek má jasný vztah k danému zaměstnání. Došlo i k jiným důležitým kauzám. Nicméně hlavní linie byly vytyčeny v letech 1968 až 1972. EEOC se například mohla uchýlit k uplatňování vlastních prováděcích pravomocí a požadavky afirmativní akce a nediskriminace při přijímání do práce a zaměstnání byly ve značné šíři akceptovány. Vliv afirmativní akce byl pronikavější, než ukazuje prostý výčet soudních rozhodnutí. Podnik, který byl svým příjmem nebo alespoň jeho podstatnou částí závislý na federální vládě, se mohl ocitnout v těžké situaci, a to dokonce i tehdy, bylo-li nevyhovění stanoveným podmínkám teprve předmětem šetření. Vznikla poptávka po lidech, kteří se vyznali v sestavování plánů afirmativní akce a mohli vystavit osvědčení, že bylo vyhověno jejím požadavkům. Chování se skutečně jistým základním způsobem, kterým byl záměrem tohoto nařízení, změnilo. Nabídky pracovních míst se častěji s větší pečlivostí inzerovaly na místech, kde byla větší pravděpodobnost, že je uvidí černoši například na černožských univerzitách. Vedly se záznamy o rasové příslušnosti a o pohlaví a věku osob, které byly u přijímacích pohovorů. Personální šéfové měli vrázky na čele, když bylo u pohovorů příliš málo příslušníků nedostatečně reprezentované menšiny a ještě větší starost jim dělalo, když jejich pohovory absolvovalo hodně ale jen málo z nich bylo přijato. Ať už jejich počet vypovídá o reálném dopadu na vlastní pracovní místa cokoliv, Zaměstnavatelé si v 70. letech své rasově diferencované přijímací praktiky uvědomovali v míře v 50. letech nebývalé. Kapitola 7. Vzdělání Roku 1983 vydala Národní komise pro úroveň vzdělávání ustavená ministrem školství svou výslednou zprávu se zlověstným titulem Národ v ohrožení. Stálo v ní, že s americkým školstvím to jde již téměř 20 let z kopce a že jeho stav je katastrofální. V oblasti vzdělávání, psala komise, jsme vlastně bezmyšlenkovitě a jednostranně odzbrojili. Národ v ohrožení dal oficiální imprimatur Washingtonu závěru, který byli tak jako tak připraveni akceptovat v podstatě všichni. Příběh o tom, co se stalo a kdy se to stalo, však není pouze příběhem nepřetržité katastrofy. Je pravda, že školy po roce 1964 upadly, méně se však už píše o tom, že v 50. 60. letech zde byly jisté známky, jež dokládaly, že si školy vedly poměrně dobře a že se zlepšovaly. Tato zlepšení se navíc netýkala pouze malé privilegované skupiny. Z údajů naopak vyplývá, že vzdělání se zkvalitňovalo jak pro bohaté, tak pro chudé a znevýhodněné. Federální dolary Stejně jako tomu bylo v případě programů zaměstnanosti, i v oblasti vzdělávání nabyly federální investice v reformním a postreformním období obrovských rozměrů. Od roku 1965 do roku 1980 bylo na zlepšení základního a středoškolského vzdělání z nevýhodněných skupin určeno přes 60 miliard dolarů, tak jako vždy máme na mysli dolary z roku 1980 a na stipendia a půjčky studentům škol poskytujícím vyšší vzdělání se vydalo 25 miliard. A stejně jako v případě programu zaměstnanosti, až do roku 1965 vydávala federální vláda na tyto účely jen velmi málo. Jaký zisk tyto investice přinesly? Budeme se ptát na vzdělávání chudých a znevýhodněných – Přičemž základní skupinou pro naše hodnocení budou černé děti. Nejdříve se zaměříme na to, v jaké kvantitě se jim vzdělání dostalo, a potom posoudíme jeho kvalitu. Kvantita 1. Zápisy na středních školách V roce 1950 nebyl z černé mládeže ve středoškolském věku oficiálně zapsán na žádné škole každý čtvrtý. V roce 1980 nebyl oficiálně zapsán pouze každý osmnáctý. To byl ohromující pokrok bez ohledu na to, jakého měřítka použijeme. Téměř celý se odehrál ještě před obdobím reform. Od roku 1950 do roku 1963 se procento černochů zapsaných na středních školách zvýšilo ze 76% na více než 90%. V roce 1965 již bylo ve srovnání s 93% bílých dětí ve středoškolském věku na školách zapsáno 92% dětí z menšinových skupin. Prakticky bylo dosaženo parity. V následujících letech rostly míry zaměstnaných pomaleji, což je přirozeným důsledkem toho, že se přiblížoval bod saturace. V roce 1980 se ustálili na 94% pro černé a 93% pro bílé. U obou skupin se zápis do střední školy týkal prakticky všech. V jednom ohledu tyto údaje pokrok ve vzdělání černých dětí nevystihují dostatečně věrně. Před rokem 1950 měli černé děti v segregovaných školských systémech když bylo vyhlášeno rozhodnutí v Brownově kauze, byla segregace v 17 státech povinná a ve čtyřech dalších povolená. Oproti bílým studentům nejen horší materiální vybavení, ale často také kratší školní rok. Už v 50. letech, tedy ještě předtím, než se začalo uplatňovat rozhodnutí Brown, což se v širší míře stalo až koncem 60. a počátkem 70. let, Došlo v této souvislosti k významnému zlepšení. V roce 1954 se již délka školního roku v černošských školách na jihu lišila od celostátního průměru o pouhé dva dny a průměrná docházka na žáka se od rozdílu 26 dní v roce 1940 a 46 v roce 1930 dostala na rozdíl 9 dní. V jiném ohledu se kvantita vzdělávání pro černou mládež ve středoškolském věku pravděpodobně snižovala. Nahlášené počty studentů zapsaných na školách ve vnitřních městech byly vyšší než počet skutečně docházejících a udávané počty hodin školní docházky byly vyšší než skutečný počet hodin strávených ve třídě. Na základě rekonstrukce skutečné versus udávané návštěvy v pěti středních školách ve vnitřních městech v New York City, Atlantě a Indianapolis bylo zjištěno, že statistiky hrubě podhodnocují skutečný počet zameškaných vyučovacích hodin. Velmi se podhodnocuje i počet studentů, kteří studia zanechali. Tyto nesrovnalosti v záznamech ze škol, z nich mám údaje, se dají vysvětlit dvěma důvody. Jedním je strategie zapsán, pokud není prokázán opak. V některých školách je student, pokud formálně škole nezdělí, že se studiem končí, veden v záznamech až do konce daného roku. V některých případech, i když nejde o oficiální politiku, v nich zůstává dokonce po neomezeně dlouhou dobu. Taková praxe není nutně výsledkem příliš volných norem. Státní a federální pomoc totiž závisí na počtu zapsaných studentů. Školy mají tedy při svých omezených prostředcích jasnou a stálou motivaci vykazovat co možná nejvyšší počet studentů. Druhý důvod souvisí s přetížením. Ve škole, kde je 99 studentů ve vyučování, Působí 1% bloumající po chodbách nápadně a dá se snadno zvládnout. Jeli na chodbách a na skodištích větší počet studentů a v celých skupinách, je situace složitější a nedá se tak snadno řešit. A tak se stává, že na některých školách mohou studenti školu bez obav z nějakého trestu využívat jako jakési společenské centrum, ráno jít do společenské místnosti. A na většinu hodin nebo na všechny se vůbec nedostavit. Takový student je nicméně v školních knihách vykázán, jako by byl přítomen ve výuce a figuruje při výpočtu docházky. Neznám údaje, které by alespoň pro jediný rok, natož pro nějakou časovou řadu, která by se vracela do 60. a 50. let, umožnili nějak všeobecně kvantifikovat tento problém. Nebo vzájemný poměr škol ve vnitřních městech a na předměstích. Obecně, byť nesystematicky, se však existence významného problému připouští, takže se, zcela bez ohledu na otázku kvality vzdělání, musíme ptát, jak by asi pro černé studenty a pro období 1950 až 1980. Vypadal přesný diagram vyučovacích hodin strávených ve třídě. Kvantita 2. Vyšší školy V šedesátých letech se nebývalou měrou zvýšil počet černých studentů navštěvujících vyšší školy. Zatímco v roce 1960 bylo na takových školách zapsáno pouze 7% černochů ve věku 20 až 24 let. V roce 1970 byl již tento údaj více než dvojnásobný, 16%. Období nejrapidnějších nárůstů nastalo se spuštěním federálních programů finanční výpomoci. Na obrázku 7.2 vidíme údaje o procentu zapsaných z věkové skupiny 20 až 24 let. V roce 1967 Což byl první školní rok, pro který bylo možno na základě zákonů o vzdělávání z roku 1965 získat významnou finanční pomoc, vzrostl počet zapsaných černochů o polovinu. Z 10 na 15 příslušníků této věkové skupiny. Tento trend pokračoval až do roku 1977. Počet černých studentů zapsaných na školách se během období kdy se počet zapsaných bělochů mírně snižoval, nepřestával zvyšovat. V roce 1977 už bylo oproti 23% bílých studentů ve věkové skupině 20 až 24 let na školách zapsáno 24% černých studentů z této věkové skupiny. Ještě 11 let předtím bylo procento zapsaných bělochů dvakrát vyšší než procento zapsaných černochů. Po roce 1977 se začalo procento studentů ve věku 20 až 24 let, kteří byli zapsáni na školách, snižovat. A přestože půjčky a stipendia nepřestávaly růst, klesalo každým rokem, včetně roku 1980. Kvalita: Co se učilo? Pro dokumentaci kvality vzdělání neexistuje jednoduché měřítko. Chceme-li zhodnotit úspěchy ve vzdělávání, nemůžeme se opřít o nějakou obdobu míry nezaměstnanosti. Do roku 1983 dokumentovali úpadek amerického státního školství většinou pouze hrůzostrašné historky v novinách, které napovídaly o negramotnosti bující mezi absolventy středních škol a o chaotických poměrech na středních školách v upadajících městských centrech, kde učitelé pracují v ustavičném strachu ze studentů. Ministerstvo školství, znepokojené takzvaným všeobecně rozšířeným pocitem veřejnosti, že v našem vzdělávacím systému bylo si hrubě zanedbáno, ustanovilo roku 1981 zhora uvedenou Národní komisi. Tato komise si vyžádala zvláštní studie, vyslechla velkou spoustu výpovědí pedagogů, rodičů, odborníků a státních úředníků a přehodnotila již existující databáze. Její závěrečné zprávě se dostalo velké publicity. Komise v ní důkazy doložila většinu z o něch hrůzostrašných zvěstí. Zjistila, že se zakládají napravdě a to ve větší míře a v hrozivějších rozměrech, než si většina lidí myslela. Několik příkladů. Téměř 40% 17-letých neumělo zhrnout smysl písemných materiálů, dvě třetiny neuměly vyřešit matematický příklad, jehož řešení si vyžadovalo několika kroků. Středoškolské osnovy byly homogenizovány, zředěny a rozmlženy do té míry, že přestali mít nějaký ústřední záměr, zatímco v roce 1964 studovalo všeobecnou větev, to jest ani s odborným pracovním výcvikem, ani přípravou ke studiu na vysoké škole, pouze 12% středoškolských studentů a v roce 1979 to už bylo 42%. V roce 1980 představovali čtvrtinu veškeré výuky matematiky na státních univerzitách do učovací kurzy matematiky. Tradiční výkonnostní normy ztratily veškerý smysl, při úbytku domácí práce a o úpadku reálných výkonů studentů se známky zlepšovaly. Zkoušky minimální způsobilosti snižovaly výkonnostní normy pro všechny. Ke zhrnutí úpadku, který komise zjistila, použila slov pola Kopermana. Až do posud každá generace američanů předstihla ve vzdělanosti, v gramotnosti i ekonomickém postavení své rodiče. Poprvé v historii naší země vzdělávání jedné generace nepředčí vzdělání jejich rodičů a nevyrovná se mu a dokonce se mu ani nepřiblíží. Přestože komise použila tvrdá slova, hlasy kritizující její zprávu byly pouze ojedinělé a slabé. Jen málo lidí bylo ochotno americké školství hájit. Kdy k tomu vlastně došlo? Čí vzdělávání bylo nejvíce poškozeno? A nepomohlo se někomu? Komise se soustředila na 70. léta. My se chceme dozvědět víc také o letech 50. a 60. Komise dospěla k obecným závěrům o americkém školství jako celku, my chceme sledovat kvalitu vzdělávání poskytovaného chudým a znevýhodněným. Události se proti nám spikly a nesmírně tento úkol stěžují. Doložit, jak si vedli děti chudých, zejména chudíčelní studenti, představuje obrovskou potíž, protože údaje zkrátka chybějí. Tato mezera není vůbec náhodná. Až do poloviny 60. let byly specifikace výsledků ve standardizovaných testech a jiných výkonnostních kritériích podle rasové příslušnosti pouze skrovné, protože školská politika odsuzovala a často i zakazovala uvádět na testovaných arších a protokolech rasovou příslušnost. To bylo v 50. letech jedním ze způsobů, jimiž chtěli instituce naplňovat ideál společnosti nerozlišující barvu pleti. V druhé polovině 60. let se situace obrátila. Rasová příslušnost studenta se stala klíčovou informací, která se využívala, například při přijímání na školu. Ve prospěch studentů z menšinových skupin – Údaje o výsledcích černých studentů při zkouškách však nejsou ani pro toto období o nic četnější, protože zde byla obava, aby se nezačala věnovat příliš velká pozornost horším výsledkům. Na základě roztroušených údajů, které přece jenom existují, si dovolím učinit dva závěry. Za prvé, pro znevýhodněné se vzdělání v 50. letech a na začátku let 60. pravděpodobně zlepšovalo, dokonce snad i radikálně. Za druhé, federální investice do základního a středního školství ve výši 60 miliard dolarů nepřinesly znevýhodněným nic markantnějšího. Od druhé poloviny 60. let strádalo státní školství vzdělávající z nevýhodněné skupiny stejně jako vzdělávání mládeže obecně. A možná dokonce ještě víc. Pokračování příště